všem vám, kteří máte zborové zpívání rádi, ale především zase našim kamarádům, a to holkám Dáji, Pavle, Zuzce a samozřejmě Evě, které nám pomáhají v tom dětském ateliéru, protože práce s dětmi, pokud jste se na někdy zažili, je náročná. Jsme velmi rádi, že to vypadá velmi lehce a nepodaří se všechno samozřejmě. I my toho máme někdy už tak. Ale tohle je pro nás vždycky poučení, že rádi budeme tady jezdit a pracovat s vašimi dětmi. A proč říkám Dáji, proč říkám Pavle, proč říkám Zuzce Evě, Zuzce a Eva je to jasné, ty nám hrají, ale Dáji a Pavle za to, že veškeré rekvizity, ty zuberele, co oni vždycky mají u sebe, jo, tam mají kousíček, tam mají bábovku, tam mají kytičku, tak všechno tady toto oni opravdu vytvoří. A já jsem velmi ráda, že nám takto pomáhají a pokud bychom vám chtěli věnovat Jesusu a i tak.